Nazdar lidi, tady Beowulf, všechny vás zdravím a v dnešním videu bych se trošičku rád pobavil o nadcházejícím MMORPG Wildstar. Už jste mohli na kanále vidět nějaký videa, nějaký názory a tak dále a tak dále. Ale jelikož včera na oficiálních stránkách vývojáři Wildstar, kteří jsou by the way NCSoft, kteří například dělali Guild Wars 2 a Guild Wars 1, tak vydali článek, kde zveřejnili ekonomický model ve Wildstar. Já bych se s vámi rád o tom pobavil. Trošičku se pokusím článek přeložit, nebo ne doslova přeložit, ale řeknu vám, co si o tom myslím, co tam vlastně v tom článku je. A zajímal by mě na to váš názor a doufám, že se rozpoutá opět zajímavá diskuze v komentářích. Takže Wildstar nebude free to play, to je první novinka, že Wildstar nebude free to play a dokonce nebude ani buy to play jako třeba Guild Wars 2. Co nám zbývá? Zbývá nám to, že Wildstar bude mít dvě možnosti, nebo ne dvě možnosti, ale dvě ceny, které musíte platit. První je klasická krabicovka, která by se měla pohybovat okolo $59. A druhá je 30denní prostě herní čas, který bude stát přibližně $15. Takže bude mít hra měsíční poplatky. Když si koupíte box za $60, tak k tomu máte 30 dnů hraní zdarma. Což si myslím, že je taky fajn, aspoň si to vyzkoušíte a zjistíte, jestli to má cenu potom platit dál nebo ne, ale když si člověk něco koupí za $60, tak už většinou počítá s tím, že to bude hrát díl než jenom měsíc, nebo alespoň si myslím. Celkově ekonomický model byl založen na takové feature, která se jmenuje CRED, C-R-E-D-D. Znamená to Certificate of Research, Exploration, Destruction and Development. Je to o tom, že vy si můžete vybrat, jestli budete platit. Doufám, že tady není nic slyšet, mám pocit, že tady nějaký čuráci sekají trávu pod oknama. Ale vy si můžete vybrat, jestli budete platit, to znamená, buď budu platit měsíční poplatky, $15, a budu k tomu mít nějaký výhody a tak dále. Nebo platit nechci a budu si muset těch 15, nebo ten čas za těch $15 nějak koupit. To znamená, budu muset grindit goldy, explorovat, lootovat, craftit, dělat nějaký výzkum, něco ničit, upravovat, rozkoumávat a tak dále. Tím pádem dostanu nějaký body, asi nějaké achievementy nebo takhle a můžu si potom koupit ten cred čas od hráčů, kteří platí. Buď si ho můžu koupit přímo ze hry, nebo od hráčů, kteří platí. Tím pádem vlastně je to výhra pro obě dvě strany, si možná říkáte. Hráči, kteří na to mají čas a hrajou tady 8-10 hodin denně, tak budou mít spoustu goldů a nemusí platit za to, že jsou ve hře. Hráči, kteří čas nemají, logicky z důvodu, že třeba pracují, tak ale zase mají aspoň nějaký stabilní příjem a můžou si koupit za $15 měsíčně ten herní čas, což $15 měsíčně není zas tak moc. Je to celkem pohodě cena, ale věřím, že některé lidi to vytrhne, například pokud někdo studuje a nedostává peníze třeba od rodičů a takhle, tak to může být celkem velká částka na hraní, i když má čas hrát. Takže chápu, že tohle se spoustu lidem nelíbí, ale mělo by to celkově udržovat tu ekonomiku. Ta herní ekonomika by měla být stabilizovaná, nebude tam žádný cash shop, takže vlastně vývojáři tímhletím eliminujou tu možnost, aby tam byly nějaký pay to win věci, aby museli vymýšlet nějaké věci do cash shopu, který jim zajistí stabilní příjem, aby mohli vydávat kvalitní content. Vývojáři se k tomu tváří vlastně tak, že budou mít stabilní příjem, nemusí vymýšlet věci do cash shopu, které by jim zajistili nějaký prachy, ví, že dostanou každý měsíc peníze a můžou prostě zaměstnat tým vývojářů, kteří budou vytvářet pravidelný content, kteří budou vytvářet kvalitní věci a dungeony, endgame věci, raidy a podobně, co by hráči za svých $15 měsíčně očekávali. To si myslím, že je sice fajn, ale jelikož jediná hra, která si tohleto může dovolit, je World of Warcraft, která má obrovskou dlouhou tradici a opravdu Blizzard ví, jak se to dělá, ví, jak se to hraje, ví, jak se o to starat a je to společnost, která sice jde převážně o peníze, ale dokáže, aspoň v té hře World of Warcraft, dokáže poskytnout ten obsah na vysoké kvalitní úrovni. Takhle hráči, kteří si koupí ten kreta pro jejich ostatní, tak zase získají goldy, které neměli čas vlastně farmit, že jo, protože v té hře tak často nejsou. Tenhle ten systém by měl podle všech fungovat a výváři se k tomu staví tak, že neříkají, že jestli je hra pay to play, nebo buy to play, nebo free to play, tak to není o tom, jestli chcou peníze nebo ne, ale je to o tom, jestli ta hra je kvalitní a jestli si tohle to může dovolit. Na druhou stranu je to celkem rozumná idea, sám bych řekl, že s tím souhlasím, protože
pouze vysoce kvalitní hra, která má pravidelné updaty a která má co nabídnout a máte tam toho spoustu co dělat a je tam vždycky aktivní tým developerů, který se o to stará a mají tam dobrý customer support a rychlá odezva a všechno, tak pouze ti to si můžou dovolit mít měsíční poplatky, protože pokud za něco platíme pravidelně, tak platíme za nějakou službu. Platíme si určitou službu a tito vývojáři nám tuhletu službu dopřávají. Když vyjde nové MMORPG, které není moc kvalitní, nikdo o něm neslyšel, má spoustu bugů a podobně, tak si nemůžu dovolit, aby za to někdo platil, že jo? Proto je to free. Wildstar chce nastavit laťku kvality hodně vysoko a i když si myslím, že ostatním MMOčkám se to nepovedlo, jako je třeba Rift, nebo Lord of the Rings Online, nebo Star Wars The Old Republic, tak prostě Wildstaru by se to povést mohlo, ale já osobně si myslím, že to vydrží tak maximálně 4-5 měsíců a bude se ten model měnit, že to nebude mít dostatek hráčů. No, pay to win to tady rozhodně nebude, free to play ale taky ne. Takže uvidíme, jak to nakonec všechno dopadne. Zajímal by mě váš názor na to, budete si hru kupovat, budete si hru platit. Myslíte si, že vydrží hodně dlouho? Myslíte si, že Wildstar má na to být jakoby druhé MMORPG na trhu, které má měsíční poplatky? Na druhou stranu bude tam housing, hodně propracovaný housing, jsou tam 40členné raidy, je tam strašně moc klas, všechno, je to hardcore MMOčko, který je stavěné celé o endgameu. Takže tam vždycky bude co dělat. Ale jde o to, že momentálně už máme spekulace u konce a víme, jak to nakonec bude a spousta lidem, co jsem četl komentáře, se to nelíbí. Já jsem z toho takový v rozpacích, protože jsem rád, že hra bude mít měsíční poplatky a že vývojáři do toho budou opravdu investovat spoustu času a energie. Ale na druhou stranu, já jsem třeba člověk, který si rád něco zahraje třeba měsíc, pak si dá 2 měsíce pauzu a pak si dá zase třeba měsíc něco a nechtěl bych platit každý měsíc, když vím, že třeba nebudu mít čas a budu někde v práci nebo ve škole nebo něco a nebudu prostě mít čas si zahrát a platit do toho zbytečně peníze a ztrácet tam ten progres, jo? Když nebudu platit, tak vím, že tam budu ztrácet nějaký bonusy a tak dál, takže se vyplatí prostě platit a nemám často grindit, abych si mohl dovolit to hrát zadarmo, ten Wildstar. Jaký na to máte názor vy? Nechte to v komentářích a doufám, že se vám video líbilo. Zatím čau.